Proč se učit programovat s Logischool? Náš studijní plán pomáhá dětem rozvíjet jejich digitální dovednosti konzistentním způsobem. Postupně jejich znalosti jdou více do hloubky semestr za semestrem. Děti postupně projdou přes 4 úrovně kurzů. Po každé úrovni pořádáme absolventskou ceremonii, která oslavuje důležitý milník na jejich cestě k profesionálnímu programování. V úrovni 1 začínají děti naším oceněným kurzem Digital Discovery, který děti uvádí do základů digitálního světa, jako je robotika, bezpečné používání internetu, digitální psaní a kreslení, prezentační dovednosti a samozřejmě programování. Po absolvování této úrovně se děti posunou na úroveň 2, kde se kurzy zaměřují na programování v blokovém, vizuálním režimu. Po absolvování úrovně 2 mají děti možnost složit naši unikátní zkoušku z vizuálního programování a získat diplom. V úrovni 3 se unikátním způsobem začnou seznamovat s psaným kódem. Naše platforma nabízí takzvaný režim Mix, kdy děti vidí současně jak známé blokové příkazy, tak textové. To je ideální způsob pro hladký přechod na klasické textové programování. Úroveň 4 nabízí pokročilé kurzy, kde děti již plynně přecházejí na textové programování. Učí se nejdůležitější programovací jazyky dneška, jako je Python nebo C# a seznamují s Unity, Godotem, AI a datovou vědou. Během této závěrečné úrovně mohou naši studenti získat certifikát v úspěšném složení závěrečné zkoušky z Pythonu. Ne každé dítě v Logischool půjde stejnou cestou. U nás jako začátečník může začít v jakémkoliv věku. Pro každou věkovou úroveň nabízíme kurzy, kde se potká s vrstevníky na stejné úrovni znalostí. Náš učební plán, naše metodologie a naši mladí, nadšení lektoři jsou zárukou nejen toho, že děti získají nejaktuálnější znalosti, ale užijí si také spoustu zábavy na každé lekci.